Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Děcka jste hodné, Vrcela. 3, 2, 1, teď! Na otázku z písničky skupiny Katapult a co děti, už Dolnobojané mohou odpovědět, mají si kde hrát. A to na nově zrekonstruovaném hřišti s nejmodernějšími herními prvky, které bylo poslední prázdninovou neděli slavnostně otevřeno. S jakým záměrem bylo hřiště v Dolních Bojanovicích zrekonstruováno? My tady máme celkem v Dolních Bojanovicích 11 hřišť, ale chtěli jsme udělat jedno velké profi, které by bylo jak kdyby více generační. Takže tady máme prvky úplně pro ty nejmenší dětičky, tam trošku na opačné straně pískoviště a takové ty pro malé houpadla různé. A potom tady máme pro větší děti a jak vidíte tady vedle mě, tak je tady i workoutová sestava a za mnou jsou vlastně cvičení prvky i pro seniory. Tak ptali jsme se, my jsme to vlastně diskutovali jak s klubem maminek, s farním klubem, tak s rodinným centrem Sluníčko, tak i se školkou, s mateřskou, aby nám poradili, co by nám tak doporučili, takže podle toho jsme se snažili vytvořit. No a hlavním záměrem samozřejmě bylo, zvláště po té době covidové, rozpohybovat jak děti, tak mládež, tak i dospělá seniory. Tak doufám, že se nám to podaří, že se jim to bude líbit. Sešla se snad celá obec a děti nevěděli, co dříve mají vyzkoušet, zatímco je rodiče spokojeně pozorovali. Hřiště má opravdu velmi zajímavé prvky, které pro spousty dětí byly novinkou. Kluci, co se vám tady na hřiště nejvíc líbí? Mně se nejvíc líbí ta zelená zakrusená skluzavka. Mně se nejvíc líbí to ta trampolína. Mně se nejvíc líbí ta zatočená skluzavka a tyhle všechny věci a ještě se mi líbí ta trampolína. Dodavatelem jednotlivých prvků na hřišti je firma Bonita Group Service Drásov. Vybírali jsme s paní starostkou prvky, které jsou jakoby asi v dnešní době nejoblíbenější, takže kopíruje to vlastně aktuální trendy, takže asi takhle s tím, že určitě kladený důraz byl na bezpečnost. Jak dlouho trvala celá realizace? Tak realizace je vždycky složitá v tom, že do toho může stoupit třeba počasí, takže tady taky byl to tenhle případ, kdy nám nějak zapršelo, něco se posunulo. Ty prvky vlastně, co tady vidíte, tak kdyby jsme to vzali, kdyby všechno fungovalo tak, jak má, tak je to třeba otázka 14 dnů, 3 týdnů. Tady se to trošku protáhlo právě díky tomu, že nám zapršelo. Co všechno je možné na workoutovém hřišti dokázat, nám předvedli muži z workoutové skupiny z Hodonína. Takže s chutí do toho. Dříve než se všichni přesunuli mezi děti na hřiště, slavnostně byla přestřížena i páska na nově vybudované komunikaci na ulici Sportovní u fotbalového hřiště. Oběma stavbám požehnal i otec Petr Karas. Došlo zde ke stavebním úpravám komunikace a přimli tady také parkovací stání. Komunikace původně byla v nevyhovujícím technickém stavu. Šířkové poměry byly špatné a i ten povrch nebyl v nějakém dobrém stavu. Takže přibylo tady asi 40 parkovacích stání a ta nová komunikace. Plus samozřejmě ještě nové veřejné osvětlení. Probíhala celá stavba plynule, nebo v jakých etapách vlastně probíhala? Loni se povedla postavit první etapa, vlastně podél prvního hřiště. Letos jsme zrekonstruovali druhou etapu podél tady toho zadního tréninkového hřiště za mnou, takže ve dvou etapách stavba probíhala naštěstí plynule, počasí nám přálo, takže k žádným problémům velkým nedošlo. Jak byla stavba financována? Tak stavba byla financována převážně z vlastních prostředků obce, ale podařilo se nám získat na tu druhou etapu komunikace dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj ve výši necelých 3 milionů korun. Jaký význam bude mít pro občany, co jim to přinese? Tak já myslím, že jsme celý ten areál posunuli významně. Kromě toho, že je tady vybudovaná nová komunikace, 46 parkovacích míst a vlastně chodník tady. Je to komunikace, která je přístupem také ke sběrnému dvoru, takže to tady velmi frekventované a navazuje potom na cyklostezku do Hodonína. Takže určitě myslím, že i větší bezpečnost. Parkovacích míst není nikdy dost. No a v tom sportovním areálu jsme se bavili věcí, které už dosloužily. Byly tady takové škaredé buňky stavební, které v minulosti byly pro ubytování, taky taková klubovna, takže toto všechno se podařilo už zrušit a doufám, že do budoucna se podaří postavit něco nového, pěkného zase. Celý areál je nově oplocený, takže i ta bezpečnost a pořádek by v něm měl být větší.